Vážení a milí rodičové, dovolte, abych vás co nejsrdečněji pozvala dne 13. dubna roku 2014, to je letos, víme, v neděli od 15 hodin po celé České republice na závody sportovní chůze z kočárky. Prosím vás, to není běhání, takže se nemusíte bát, že vám děti vypadnou. Jo, ostatně je samozřejmostí, že i na tu sportovní chůzi si je připoutáte. Trasa je určená naprosto přesně, bude to zhruba 100 kroků, takže se to dá zvládnout, ať jste v jakémkoliv fyzickém i psychickém stavu. Pokud budete chtít větší informace, tak je najdete na strollering.cz anebo závodykočárku.cz a vás pražské zvu do Stromovky zvlášť, protože to budu moderovat osobně. Tak se těším, až se tam všichni setkáme a užijeme si spoustu bžundy.